Společnost Kerchr.cz věnovala Praze 7 5 nových zametacích strojů, které zde budou od prosince pomáhat s úklidem ulic. Zajistí údržbu nových chodníků, na které těžké úklidové stroje nemohou. Dostali jsme je zadarmo a budou zametat tam, kde buď to neprojede náš větší zametací stroj, anebo tam, kde je nový chodník a pokud bychom tam jezdili těžkým strojem, tak přijdeme o záruku, to znamená po nových chodnících. Stroje se začlení do projektu Prahy 7. Jehož cílem jsou nejenom čistší ulice 7. pražského obvodu, ale také usnadní mnohdy těžké práce uklizečů. My se snažíme přispívat k čistému životnímu prostředí i k nějakému takovému příjemnějšímu životu a snažíme se chovat odpovědně, takže to je ten důvod, to je jedna z těch našich aktivit. Systém ručního úklidu chodníků odstartovala radnice na jaře 2016. Každá lokalita 7. městské části má svého uklizeče a místní ho znají. Praha 7 to byla jednoduchá volba, protože ten projekt je naprosto unikátní a neznám nikoho jiného, kdo něco podobného dělá v tom veřejném prostoru, takže proto Praha 7. Projekt vychází z toho, že pokud lidé znají člověka, který po nás uklízí, nechtějí mu přidělávat práci. My máme teďka 14 lidí, kteří se pohybují 7 dní v týdnu, to znamená reálně je v terénu vždycky 5 lidí na Letné, 5 lidí volných v Holešovicích a ti to budou používat. Většinou jsou to lidé v tíživé životní situaci, lidé bez domova, či kterým ztráta domova reálně hrozí. Dlouhodobě velmi obtížně hledají zaměstnání, což zvyšuje riziko prohlubování jejich životní krize. Prostřednictvím práce pro radnici Prahy 7 mají tak reálnou možnost na návrat do běžného života.